Znám dceru kapelníka, své srdce se mi dal. Pán kapelník však říká, prý má mi to dům dál. Někdo z láskou vodu, tady mazá, tady umývá. Jo, ale máme na holí. Vypadáš karedě teda ten člověk. Kde máme tu... Jo, tady je. Tak já to ostříhat, do hola. Vypadáš pašně, co? Jo, poholit. Jo, vypadáš pašně. Foto. Bledej, bledej. Nabarvit. Vypadáš pašně. Na Indiána. No. Vypadáš karedě teda. Je to pěkně, ne? Kurva. No, už je to lepší, podívej se. Jo, už jsem pěknej. Jo, je to lepší. Už vypadá jak sněhula. No, tak dobrý je to. Je to dobrý, má tady hnedka tu. Voholit. Počkej, zastavte ho tam taky. No, zvolíme ho, počkej. Ježiši Kriste, je to tam, hned jsem to trefil na pravý místo, hned jsem to trefil. Držte to chvilku, zacíkáme to, ještě nejde dopředu trošku, je to lepší, vylepšuje se to, tady jo, to už je to dobrý, Teď mě zajímá Tady dobrý. Myslel to? No pojď, tady hnedka vedle. Já už jsem měla. Ne, já jsem měla. To došli, ještě tady takto. Tady máš trošku ještě. Ale trošku na hlaví, ne. Ne, to stejně dávej. Běž si to učit. Co tam mám, pěnu? O 94% lepší. Image. Je to pěkný tady. Akurát. Je to podepří, ne? Darebáko, jde. No, divný nedoleží. Dobrovolně, Ty vypadáš teda velice škaredě, chlapče. Jo, to můžete kapitolka do pořádku. No, dáme ho do pořádku. Aby lepší viděl, aby lepší to vypadalo. No. Má to pěkný. Má to pěkný taky, no. Do kříža to lejde. Ještě jednou, podívej se. No, vidíte se to vědět. A tady je to, to je dobré. Ale to je nováku, toho už jsem malovala. Tady je to, ten je dobrý. No, chlapče, aby jsem si vypadal ještě. Tak, a máme to, pěkně můžeš jít. Vypadáš moc hezky. Máš hezky, jaký se to povedlo. Máš to hezky, máš. No pojď, tady nechám věcka. Já ještě musím dát do pokladny něco, kde je pokladna? Peťko, vím to. Tomáši, podrž tu flašku. No. Ale tebe musíte odstříhali teda, Tomáši. Já musím se ustát. Já musím se ustát. Tam mám pokryto tady, jo.
Ando, poté, Daníku. Muzikanti, pojďte hrát tu písničku, co mám rád. Dneska budem já a moje Mia, až do rána tancovat. V očí se jí zadívám, vesele si zaspívám, protože má hezké modré oči, tak jí svoje srdce dám. Se jí zadívám, vesele si zaspívám, protože má hezké modré oči, tak jí svoje srdce dám. Stojí štěstí na rozcestí a ptá se, kam má jít, koho má potěšit. Klobouk smeknu, pak mu řeknu, ať přijde taky k nám, protože nechci být věčně sám. Klobouk smeknu, pak mu řeknu, ať přijde taky k nám, protože nechci být věčně sám. Včera jsem tě čekala, když jsem trávu sekala, chtěla jsem hubičku tobě 3 měsíčku na dobrou noc ještě dát. Chtěla jsem hubičku tobě 3 měsíčku na dobrou noc ještě dát. Měsíc ale nevyšel, ty jsi za mnou nepřišel. Možná, že máš jinou holku namluvenou na mě, už si zapomněl. Možná, že máš jinou holku namluvenou na mě, už si zapomněl. Krásné chvíle v tvém náručí, věrnou lásku znát mne učí. Půjdem žití, jak v louce kvítím, víš, co srdce žádá, měj mne proto ráda, já ti za to dávám všechno to, co mám. Půjdem žití, jak v louce kvítím, víš, co srdce žádá, měj mne proto ráda, já ti za to dávám všechno to, co kdyby byl Bavorov, kde jsou vodňany, dal bych ti hubičku na obě strany, ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Kdyby byl Bavorov, co Prachatice, dal bych ti hubičku na obě líce,
ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Pršelo, římalo, země se třese, Jeníček Mařenku v náručí nese. Nese on jí v náručí, říká, že jí nepustí, že on jí miluje tělem i duší. Nese on jí v náručí, říká, že jí nepustí, že on jí miluje tělem i duší. Pršelo, blejskalo, bejvalo bláto, když jsem k vám chodíval, nedbal jsem na to. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kukala, potom mě má milá vyprovázela. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kukala, potom mě má milá vyprovázela.